Takže čau, vítejte u dalšího videa. A dneska tu máme opět Grannyho. Ale na minulém videu jsme dosáhli 5 lajků. To znamená, že vám dneska ukážu tutoriál, jak udělat ten glitch, který jsem měl, když jsem dal play. Tak, já si dám na easy. Jsou tady trochu jiné věci. Pokud hrajete na telefonu nebo na tabletu, tak tento tutoriál je na začátku videa, a pokud jste na počítači a chcete hrát Grannyho na počítači, tak po tomto tutoriálu vám hned ukážu i počítačový. Tak já si dám easy, darker ne, extra locks taky ne, music si nechám, dám continue a teď se nám to načítá. Počkáme, až se nám to načte a hned vám ukážu, co jste měli dělat, aby se ten glitch povedl. Tak. Teď se zbudíme. A potřebujete na to jednu věc. Ale ne. Ne, mě se glitchnul joystick. No. Pardon. Jsem úplně nečekal, jo? Tak. Už mi funguje joystick. Tak nejdřív vezměte vázu. Já v podstatě teďka hraju na počítači. Tak vezmete prostě vázu, otevřete šuplíky, schováte se sem, tam crouch, a dropnete to na zem. Aby to udělalo zvuk. Ej, když Granny přišla, tak rychle klikejte na postel. Vy se schováte a zase odejdete se posily. Pak by se Granny měla zaseknout u postele. A pak ten glitch funguje. No, teď se mi to nepovedlo, ale nevzdávejte to. Pořád to můžete zkoušet. Mně to většinou fungovalo až na dní 2. Tak, a zase budeme klikat na postel. Granny začne odemykat dveře, protože 1, 2. Začneme klikat. A Granny by se měla glitchnout. Ne. Ani na dní 2 se nám to nepovedlo. Ale pořád se nevzdávejte. Může se to klidně povést až na den 5. Ale ne. Reklama. No, dobře, tak tam křížek. Den 3. No, snad se vám tam povede teď. Aby vám to fungovalo, tak vy, když jste na telefonu, tak nemusíte na to tlačítko postel klikat jenom jedním prstem a pořád to opakovat. Můžete tam ťupět úplně celou rukou. A pak by to mělo být o něco rychlejší. Já tohle zahodím. Zase se schovám pod postel. Nejde to, no. Tak, prostě tam musíte klikat třeba celou rukou, úplně co nejrychlejší to jde. A potom se Granny může zaseknout u postele a stát na místě, jako v minulém videu. Už mi tam stála. A jestli chcete vědět, jak jsem se vůbec dostal na tu postel potom, tak jsem k té Granny takhle přišel, ona se bagla tady u rohu. On mě to vyhodilo a spadl jsem na tu postel. No a pak mě napadlo, že budu jako spát a prostě, víte co. No a musí se tam prostě klikat celou rukou, aby to bylo rychlejší. Já jsem teďka na počítači, tak si zapnu cock free auto clicker, což je hrozně rychlej clicker. A je dost dobrý. A na telefonu ani nevím, jestli existují nějaké klikry,
takže tam radši klikejte celou rukou. Já teďka moc tam nemůžu klikat, protože nemám zrovna tu nejlepší myš. Takže zkusíme Cock Free Autoclicker a s tím by to mělo fungovat. Tak. Cock Free Autoclicker mi to takové gličné. A Granny už odešla. Divné, co? To zase můžeme zahodit. A Granny pak zase půjde. My to zatím budeme glitchovat. No vidíte, Cock Free Autoclicker funguje. Jen prostě to jde o rychlosti. Musíte být hrozně moc rychlí. Že já nemám právě tu nejlepší myš, tak jsem musel použít autoclicker. A právě když tam takové budete klikat rychle, co nejvíc můžete, tak máte šanci, že se glitchne. Ale pokud se vám to nepovede na pátém dni a Granny vás zabije, tak to pořád nevzdávejte. To jste třeba neměli ani štěstí. No, Granny teďka za náma teda vůbec nepůjde. Právě to jsem takhle minule utek z toho domu. No, tak dobrý, leave this house, ok. A tady se můžeme podívat na Grannyho hnusné zuby. Ještě vám ukážu, jak se dostat vlastně na tu postel. Vy půjdete ke Grannymu a vidíte, jak mě to hází? No, tak ono mě to takhle vyhodí na Grannyho. Já ho zkusím obejít a skočit na postel. Teď jsem tady, skočím se zpěvno. Jo, a nějaká úplně kopie minulého videa. Dobře, nebudeme to video dělat znovu, ale OK. No a tohle je všechno pro telefonový a tabletový glitch. Nyní vám ukážu glitch, který funguje pro počítač. A rozhodně funguje ještě líp, než na telefonu a tabletu. Že na počítači fungují klikry. Ano. Tak. Já teďka lívnu hru a hned vám ukážu, co dělat. Abyste... by vám fungoval ten glitch na počítači. Takže. My napíšeme na internet... BlueStax. Tak. Tady klikneme na The Android Emulator on PC. Tak. Zmáčkneme Download BlueStax 3N. Pak Download. A ono se to začne stahovat. Poté, až se vám to stáhne, tak budete mít na ploše BlueStax Setup. A podle mě, já si to moc nepamatuju, když jsem ho stahoval. A potom otevřete ten setup, ten vám nainstaluje BlueStax. Poté otevřete BlueStax. Tak, já počkám, až se mi to načte. A my už natáčíme 8 minut, to je v pohodě. Tak. Vechej se nám to načte, tak jsme tady. A já tady mám všechny moje hry, Roblox, Granny a tak. Tak. My půjdeme do App Center. Dáme search Granny, pardon, Granny. Oh, neexistuje Five Nights at Granny. No to je jedno. No. Kliknete na Grannyho od developera. A poté dáte install. A až se vám to stáhne, tak by se vám to mělo přidat na plochu. Poté to jenom pustíte a máte Grannyho. Teďka už jenom napíšete Cock Free Autoclicker.
Půjdete na stahuj.cz. Tady by mělo být tlačítko neviditelný, tady takhle. Zdarma stáhnout Cockfree Autoclicker. Na to zmáčknete a vám se pak nainstaluje další setup Cockfree Autoclicker. Pak si ho nainstalujete, všechno si tam nastavíte. Pak by vám to mělo na ploše přidat Cockfree Autoclicker. Otevřete ho, dáte si left click, hotkey, ctrl, d a na 0.01 sek, že to klikne ten program v jedné setině. Eka, půjdete do BlueStacks, je tady toggle full screen na plnou obrazovku. Dáme play, já si zase dám easy, dáme continue. Teď se nám to zase načte. A až to bude načtený, tak ten hotkey je ctrl d. To znamená, že vy, když na klávesnici přidržíte ctrl a pak zmáčknete d, tak se budou dít věci. Takže jako takhle. My půjdeme tady ke Grenimu. Zmáčkneme pravé tlačítko a dáme ctrl, přidržíme a stisneme na D a klikáme na tu postel. Pak přidržíme ctrl a zmáčkneme D a zase se nám to vypne. Ale dávejte bacha, že když se dostanete na plochu s tím Cockfree autoklikrem a pořád ho máte zapnutý, tak ho i hned vypněte a neměřte na žádný soubor, jinak vám to zasekne počítač a pustí vám to ten soubor několikrát v kuse. Takže na to si dávejte pozor. A ještě jsem vám chtěl říct jednu věc. Abyste měli tuto hru dobře nastavenou, tak klikněte na klávesnici tutu. A když kliknete, tak se vám tady objeví taková kostička. Takže na crouch, kde se skrčíme, dáme Cčko. To potom, když z toho půjdeme pryč, tak zmáčkneme Cčko a ono se to normálně skrčí. Takže O si dáme na to tlačítko z nastavení jako options. Poté zmáčknete na tuto věcičku, na DPIčko, ono by vám to mělo vytvořit takové DPI. Kliknete na tuto věc. Potom DPI dejte sem. Ano. Tak. Ečko dejte tady, kde ho mám. Že my teďka, když dáme save, půjdeme zpátky do hry. Sem půjdem. Tak to Ečko máme u té ruky. Takže zmáčkneme opět Ečko a ono to vezme. Fko si přidáme u té postele. Ano. U té postele. Poté, ale ne, jako, protože rovná se to teďka musí zaseknout. Dobře, F-ko dáte k posteli, mezerník dáte k tomu, u toho tlačítka drop, a tady uchození dáte toto, což by potom vás mělo pohybovat, pak klikněte na save, by se to mělo uložit a pak by to bylo hotový. Mně to teďka crashlo, takže si musím nejdřív podívat zase do správce úloh. Toho zapnete ctrl shift escape, když to přidržíte. To je nejrychlejší věc zapnout. A teď nevím, proč se mi to tak buglo. Teď se něco stalo. Dobře. Já tady mám nějaké menší... Ne. Dobrý. Tak jsme zpět. Tady dáte mezerník u toho tlačítka tady. Se nám to zase zasekne. Super. Potom, až budete držet tu vázu, tak když zmáčknete mezerník, tak ji zahodíte. Jo. Potom už jenom pustíte hru, zahodíte vázu, jak jsem vám to ukazoval.
dáte C-čko, skrčíte se u té postele, namíříte Cockfree autoclicker k tomu tlačítka postel, pak se vám to začne glitchovat a pak Big Granny se měla glitchnout. No a to asi bude všechno pro toto video. Doufám, že se vám líbilo a uvidíme se teda u dalšího videa. Čau!